Dobrý večer, vážení přátelé. Pro poprvé v letošním roce, tedy 2. ledna 2023, jsem tady s živým pořadem s našimi hosty. A hned prvním hostem je člověk, který je v poslední době, a řekl bych v současné době nejdůležitějším, kandidát na prezidenta, pan Jaroslav Bašta. A protože se s panem Baštou známe dlouho, jsme kamarádi a tykáme si v soukromí, když se stýkáme nebo navštěvujeme, tak si, Jardo, budeme tykat i tady v rádiu, ať nejsme pokrytci. Co ty na to? Souhlasím. Tak já zdravím tebe i diváky. A posluchače, pardon, nejsme v televizi. Tak. Jardo, v první řadě, prosím tebe, vrcholí kampaň na prezidentské volby. My se snažíme prosazovat jediného vlasteneckého kandidáta, který zbyl a který je, řekl bych, nejlepší. Co všechno pro to, aby si uspěl v prezidentských volbách, pak se dostaneme k tomu, proč. Tak co všechno teď v současné době děláš? Jakou máš kampaň, co všechno děláš? No, tak mám samozřejmě nabitý program. Tady bude několik věcí, které budou rozhodovat, mimo jiné také televizní debaty. A kromě toho se mi povedlo aktivovat vlastně celé spektrum vlasteneckých stran, hnutí a spolků, které mě podporují. Takže mimo jiné se to projevuje tím, že natáčejí taková krátká videa na mou podporu. To je první moment. Druhý moment, který je, tisknou leta a vylepují a roznášejí letáky, které si posílají navzájem. Jsou ve dvou verzích, barevné a v černobílé pro ty, kteří nemají barevnou tiskárnu. A další moment je, že budeme, jako jsou billboardy, které říkají, co tvrdím v té vrcholné fázi prvního kola prezidentské předvolební kampaně, jakože odvolám vládu a tak podobně. A hlavně se snažím tedy i nadále diskutovat s občany. Já jsem celou svou kampaň zaměřil právě na to, abych inicioval podporu nejprve ze strany členů SPD, pak jejich voličů, sympatizantů a pak se k tomu připojilo těch dalších 70 subjektů. Mimo jiné, jestli si mohl vidět, tak jsem natočil novoroční projev, který teda není novoroční, on byl po Vánocích a vysílá se teď až po novém roce. A řekl bych, že tohle všechno má docela pozitivní ohlas, protože pomalu přestávají s tou strategií, kterou měli proti mně, kdy v podstatě se tvářili, že neexistuje, mé jméno nezmiňovali, já jsem si z toho dělal legraci. A ono to zašlo tak daleko, že i pan prezident Zeman, když vyjmenoval kandidáty, prezidentské kandidáty, tak mluvil jenom o 8 z nich. Jednoho vynechal. Tebe. A já jsem předtím říkal, že už si připadám jak ta postava z Harryho Pottera, jejíž jméno se nesmí vyslovovat, a on mi to, takže to mám potvrzeno z míst nejvyšších. A navíc je to paradoxnější, že ty jsi byl s Milošem Zemanem v jedné vládě a znáte se. Známe se léta a taky se tě týkáme. Že? Takže je tady aspoň vidíte, jaké bublině prezident Zeman v současné době je, protože se k němu dostanou pouze informace, které se k němu dostat mají a nikoliv informace, které by měl dostat. Takže už se aspoň objevuješ, já jsem viděl, že máš nějaké televizní vystoupení, televizní debaty, tak už se objevuješ i v televizi, v
konečně na nějakých debatách? No, občas. Jako dá se to spočítat na prstech jedné ruky. Byl jsem v interview ČT, byl jsem v Hyde Parku, byl jsem v jednom ve dvou pořadech na Prima CNN News. Včera například tedy se mě ptali i na to, co říkám na projev pana premiéra Fialy. No a ale každý den vychází buď nějaký článek, můj rozhovor nebo můj komentář, jako třeba to bylo včera. A jako vidím, že teď už se jako spíš budou snažit mě už přestanou ignorovat a zkusí nějaký typ negativní kampaně, což jako samozřejmě očekávám celou dobu. Jen jsem se divil, že jim to došlo tak pozdě. Samozřejmě to, já to očekávám taky, ty negativní kampaně. A hlavně si musel vystrašit celou tu pětikolku a celý ten establishment, abych tak řekl, svým veřejným prohlášením, že pokud by si se stal prezidentem, takže by si o tuto vládu, která je nejhorší za 33 let od listopadu 89, takže by si ji odvolával. Ano, ano. Tak, jako já na otázky, které dostávám, co bych udělal jako první pozvolení, tak vždycky říkám, že když pominu zcela automatické věci, jako je upřímné poděkování voličům, pak ten první rozhodovací krok by byl rozkaz příslušnému legislativnímu odboru prezidentské kanceláře, ať s ústavními právníky formálně správně připraví návrh na odvolání vlády Petra Fialy, a to i s řádným právním zdůvodněním. Ale to je samozřejmě jenom první krok a já, jak jsem šachista, tak vždycky promýšlím další kroky dopředu. Ta hlavní zásada je, že není tak ani důležité, kolik dopředu, ale musí to být vždycky o jeden víc než u soupeře. Takže v první řadě by si dělal to, jsme řekli, že co by si dělal, ale zeptám se jinak. Podle některých ústavních právníků prezident tuto pravomoc z ústavy, myslím, že to je článek 62, teď si nejsem jistý, takže toto právo má, ovšem zase ústavní právníci inklinující k pětikolce tvrdí, že to tak jasné není. Tak máš to, tento krok projednaný s ústavními právníky? Mám stanovisko asi tří ústavních právníků a tady je třeba říct, že pokud existují posudky, které říkají, že to možné je, tak je pak samozřejmě otázka, ten první krok je jasný, otázka potom je, jaký bude krok dva a krok tři, protože i tam se musí prezident řídit ústavou. Ale to je, když jsem na tohle odpovídal, tuším zrovna včera, na tuto otázku po tom projevu, tak jsem vysvětloval, že musíme počítat s tím, že někdy v tom březnu ta situace tady může být daleko dramatičtější, než se jeví teď, protože na lidi dopadnou všechny ty negativní věci, které nashromáždila za uplynulý rok Fialova vláda a dají se očekávat jako různé demonstrace, možná stávky a podobně. Takže v téhle situaci jako to bude velmi zajímavé a musím říct, že to nebude jednoduché rozhodování pro někoho ani pro mě, ale platí to, co říkám vždycky, já své sliby plním. Přesně tak.
Já do další otázka. Dostal se mi informace o tom, že na popud předsedy Senátu Vystrčila a na v podstatě neustále se zvyšující nátlak, co se týče covidu, zase už zase otevírají covid, či čteš v novinách, kolik případů je a já nevím, co ještě, tak tyhle ty senátoři, bylo víc, tak chtějí prosadit zákon, že lidé, kteří by nemohli jít k volbám, prezidentským volbám toho 13. 14. nebo jak to je, takže by mohli jít poté ještě další termín, že by si mohli udělat další termín pro ty, kteří nemohli volit kvůli covidu, kvůli karanténě. Mně se to, existuje na to už trestní oznámení na pana Vystrčila a další právníky, protože to je protizákonné jednání. A to je maření voleb. Prosím? To je maření voleb. No přesně tak, jestli tuto informaci si dostala, jak na to nahlížíš? Nedostal, ale jako připadá mi to, že jako takovouhle zůvěřilost bych teda nečekal ani od senátu. Já to tady budu zítra, potom jen potom na dopisy posluchačů celý ten text číst. Další věc, která by mě zajímala, jak se na to díváš, je, že se tady, zatím se to nikde oficiálně neobjevilo, ale oni taky chtěli udělat takzvané konzorcium nebo společenství voličů, teda kandidátů prezidentských z té pětikolky s tím, že by se ty jejich hlasy mohly taková koalice združit, jako to bylo předloni v parlamentních volbách. Je to zase tohleto ústavní, nebo je to taky protiústavní? Ale to je totální nesmysl. Tohle, jako jestliže tam kandidují jednotliví kandidáti, tak před to... Tak nám to nějak začalo zlobit? Kdy se ty politické strany mohly združovat do koalic. Jako v individuální volbě žádné koalice existovat nemůžou. Tohle musí být buď něčí hloupý vtip, a nebo záměrně vypuštěná dezinformace, aby prostě z lidí, kteří to budou opakovat, tak na ně ukazovali jako na ty, kteří věří různým fake news a něčemu podobnému. Tohle prostě jako z prosté logiky není možné a tohle by si netroufli dokonce ani jako ústavní právníci nebo ústavní soudci, jako to vůbec nepadá v úvahu. Další věc, co říkáš na tom, teďka se jedná o legislativu voleb prezidentských, že jsou tady názory, a to i u lidí, kteří se hlásí k vlastenectví, že když se budou tříštit hlasy třeba volbou Jaroslava Bašty, takže by potom se mohlo stát, že do druhého kola se nedostane ani pan Bašta, ani Babiš, a že by se tam mohla dostat proti sobě Nerudová s Pavlem, a někteří ti lidé říkají, budu volit na jistotu, budu volit Babiše. Co říkáš na tuto rétoriku těchto lidí? Oni asi si myslí, že Babiš není Aspen Institut, že Babiš není globalista, že Babiš je něco jako Krakonoš, nebo já nevím, nechápu to. Jak to vidíš ty, tohle ten názor těch lidí? Ne, tak já to vidím zcela jednoznačně. Tak ať ty lidi, kteří budou volit takhle na jistotu, tak se podívají na ty průzkumy, které hovoří o tom, jak dopadne Andrej Babiš v druhém kole. A tam zaznívá naprosto jednoznačně, že by měl prohrát s úplně každým, kdo proti němu bude. Ano, já jsem taky četl názor politologa, že pokud by se... Druhá věc je, že volit Andreje Babiše je to též jako volit pětikolku. No jistě, přesně tak.
ty jsi taky ve sněmovně, tak víš, že tam existují už dneska kuloárové rozhovory mezi ANO a ODSkou, co by se dělo, kdyby nedej bože z jejich hlediska tato vláda padla a že by si udělali koalici ANO-ODS a tohle ty lidi nevědí. Oni si myslí, že má Babiš pravdu, že za Babiše bylo líp, je to lež. A, další... a navíc jako většina lidí si u těch voleb vzpomene na ta covidová omezení, která mají spojen právě s vládou Andreje Babiše. Ano, který chtěl prosadit ze zákona povinné očkování. Ano. To byl Andrej Babiš. A další věc, ty zažíváš dění v poslanecké sněmovně. Jak hlasují poslanci ANO, když jsou tam kontroverzní návrhy této vlády pětikolky? Většinou hlasují s pětikolkou. Většinou hlasují s pětikolkou, například? Například o pobytu nebo o výcviku ukrajinských vojáků na našem území. Že? Ano, tam hlasovalo ANO pro. Takže tady je jasně vidět další taková věc, která by bylo mě... proti. Oni hlasovali pro, ale kolik jich tam bylo? Všichni nebo jenom většina? Nebo taky někdo si dokodovalil s ANO být proti? Teď, co tam byli, tak hlasovali pro. Andrej Babiš, protože ve sněmovně není, tak se ohání tím, že on nehlasoval, on tam nebyl. On tam je vůbec málo, že jo? Ano. Tak, další věc. Bylo ti vyčítáno tou pětikolkou především a mainstreamovými médií, že jsi si dovolil dát rozhovor ruskému nějakému médiu. Jak jsem... Dal jsem rozhovor RIA Novosti, což je, co si jako ruská ČTK, jenže ve větším. A bylo to, ty otázky byly o stém výročí vzniku Sovětského svazu. A já se teď, když už to vyšlo, tak se můžu přiznat, proč jsem to udělal. Já už nejméně 3 roky, možná déle, hovořím o tom, že Evropská unie je taková nepovedená kopie Brežněvovského Sovětského svazu, nebo Sovětského svazu za Brežněvových dob. Protože když se podíváš na tu strukturu, tak je tam, máme Evropský parlament, který nemá legislativní pravomoc, tu má jenom Evropská komise. V Sovětském svazu to bylo tak, že byl nejvyšší Sovět, který neměl legislativní pravomoc a tu legislativní pravomoc mělo politbyro, což bylo přibližně jen malinko víc lidí nebo přibližně stejně lidí, jako je teď v Evropské komisi. A podobně jako je to teď, tak jsou ti lidé do toho politbyra v podstatě se dovolovali sami. Víceméně vybírali sami sebe. Mm-hmm. Tak, jako to dělají eurokomisaři. A takže to je druhý takový moment. Sovětský svaz se snažil v době, kdy jako rostly národní hnutí ve všech svazových republikách, tak se snažilo vytvoření nového sovětského člověka. A když se na to koukneš, tak Evropská unie přece chce také nového evropského člověka, ano, ano. Ale zatímco Sovětský svaz ho chtěl vytvořit výchovou, tak oni nám kromě té výchovy chtějí toho nového evropského člověka dovést z Afriky nebo z Asie, z těch nejchudších zemí. A jako publikoval jsem to, psal jsem o tom a nikdy se to nedostalo do mainstreamových médií. Stačilo málo poskytnout rozhovor RIA Novosti a to, co předtím blokovali, tak vypublikovali sami. Udělali mi radost. No. Další věc. Pokud by si byl prezidentem, tak by si byl zároveň i vrchním velitelem armády. Jak by si se jako prezident díval
na tu bezbřehou pomoc na úkor českých občanů Ukrajincům, protože to, co se poskytuje Ukrajincům, tak u nás v současné době, tak od té maximální pomoci už upouští jeden evropský stát za druhým. Například Poláci, kteří nemůžou Rusy ani cítit a Ruskou federaci už vůbec ne, tak už omezili a v podstatě zavřeli, že už za určitou dobu přestanou ukrajinští běženci, kteří většinou neutíkali před válkou, ale utíkali z oblastí, kde válka neprobíhala, tak jim omezejí a přestanou dávat ty štědré dotace. U nás se nic takového neděje. Jak by si řešil tuto otázku jako prezident? No, v přímé pravomoci prezidenta toto není. Nicméně bych vládu na to opakovaně upozorňoval a využil bych všechny možnosti, které prezident má, aby se toto změnilo. A protože tahle otázka vlastně je taková trochu nadbytečná, protože tím, že prezident má tu možnost tu vládu odvolat, tak má docela silný argument k tomu, aby ta vláda se chovala rozumně. Tak, kde jsme teďka, si mi v podstatě pomohl k další otázce. Stal jsi se prezidentem a budeš odvolávat, a odvolal si vládu. To je krok číslo jedna. Co by následovalo jako krok dvě? Sestavení prozatímní úřednické vlády, kterou sestavuje prezident, nebo dovládnutí odvolané vlády v demisi a příprava předčasných voleb? Jaký by byl druhý krok prezidenta Jaroslava Bašty po odvolání vlády? Ten druhý krok by musel také odpovídat ústavě, protože kdybych odvolal, jak občas píší někteří ústavní právníci, tak jako pokud bych odvolal bez jakékoliv další přípravy vládu Petra Fialy, tak bych pak měl na výběr velmi málo možností. Nejčastěji zmiňuji to, že bych musel na základě výsledků parlamentních voleb do poslanecké sněmovny v loňském roce jmenovat zase někoho z té pěti koalice. Ale proto hovořím o tom, že je třeba myslet jako na všechny další tahy a tyhle věci připravit. A jako nemůžu se o tom vyslovovat teď, abych zbytečně někoho neděsil, případně nepřipravil na to, co má očekávat, aby hledal předem nějakou obranu, ale i tohle má řešení a řešení kladné, protože výsledkem toho by správně, jako výsledkem celé té krize, tak, jak se vyvinula s tím, co ta vláda napáchala za jeden rok za škody, tak by samozřejmě měly být předčasné volby. Samozřejmě tomu to bude směřovat a ty kroky jako nebudou jenom na prezidentovi, ale budou také na občanech. Přesně tak, to je v tomto pomoci. Další věc, ty už jsi se tady o tom zmiňoval, ale není od věci, právě při vrcholící prezidentské kampani se o tom zmínit ještě jednou, aby to bylo všem občanům, co nás poslouchají a jejich příznivcům nebo známým, kterým to můžou potom vysvětlit a říci. Jak by si se snažil, já vím, že prezident má omezené pravomoci, je tam velmi silný mandát, protože to je mandát od voličů, ale jak by si se snažil zmírnit tu finanční, energetickou a vůbec ekonomickou tíživou situaci, která nás v letošním roce čeká a nemine?
jakým způsobem by si tohle to chtěl jako prezident řešit nebo pomoci tomu vyřešení? No tak cesta je jediná, ta vláda, která by následovala po té odvolané vládě Petra Fialy, by tam musela mít speciálně v oblasti energetiky a dalších jako odborníky, kteří už dnes říkají, jak se má postupovat. A to je velmi jednoduché a prosté. Je tam několik kroků, které by tomu napomohly. Ten první z nich je třeba, co se týče elektrické energie, tak prostě ukončit prodej přes Lipskou burzu. Tam by se směly prodávat pouze přebytky. Druhá věc je zastropování cen nikoli u spotřebitelů, ale u výrobců. Třetí věc je, to je přestat platit emisní povolenky. Všimněte si toho, že to poslední krok českého předsednictví, který byl, tak bylo rozšíření emisních povolenek i na vytápění a individuální dopravu, takže jich budeme platit ze svých stále nižších platů reálných mest čím dál tím víc. Čím dál tím více a postupně nás prostě přivedou zcela na buben. Ano. Další věc. Takže já v tomhle případě počítám, že ty první velmi vážné sociální protesty nastanou někdy na jaře, ale že tam bude pak synergie mezi postupem prezidenta a v případě, že to budu já, a těch lidí, kteří budou demonstrovat. Další věc, která by mě velmi zajímala, je, jak by si se ty postavil k problému, řeknu trošku ze šířeji. Prezident Havel udělal masivní amnestii, kdy propustil z vězení i vrahy a já nevím, co ještě, což následovalo obrovské zvýšení počtu trestných činů právě těmi propuštěnými zločinci. Druhý prezident, Václav Klaus, na konec svého mandátu, desetiletého nebo druhého volebního mandátu, tak udělal taky poměrně rozsáhlou amnestii, který ale naopak nepouštěl ty zločince trestných činů, ale pouštěl zločince ekonomické, například osvobodil i H-systém toho Smetku a tak dále. Miloš Zeman prohlásil už v roce 2013, že on nebude dávat takovéto milosti, jako dával předešlý prezidenti, a že bude dávat milosti v omezené míře, a to jenom tehdy, když to budou trestné činy menšího rázu a navíc ti odsouzení nebo stíhaní nebo souzení budou buď nevyléčitelně nemocní anebo smrtelně nemocní. A nakonec to dopadlo tak, že dal milost na doživotí odsouzenému Kájínkovi a já jsem se marně snažil dočíst, jakou chorobou pan Kájínek trpěl. A teďka nemyslím o tom, jestli byl nebo nebyl odsouzený spravedlivě, ale tady bylo zpronevěření se tého slibu v roce 2013 a následně teďka nedávno dal milost odsouzeným na poměrně vysokou dobu polským manželům, kteří tady léta prodávali jihoamerickou drogu ahuaška, nebo teď jsem se samotal, a jahuaška, ale taky nebyli nemocní, taky nebyli smrtelně nemocní. Jak ty by si se díval na tu instituci udělování milostí? No, tak já jsem se díval do statistiky, takže Václav Havel za dobu toho, kdy byl prezidentem, a teď nevím, jestli do toho nezapočetli
i prezident, i to období, kdy byl prezidentem Československa, tak udělil asi 2000 milostí. Václav Klaus, a bylo to asi 150, vycházelo to asi na 150 ročně. Václav Klaus v tomto ohledu byl jako takový skromnější, nebo jak to mám říct, obezřetnější, ale i tak to vycházelo asi na 80 milostí za rok. A Miloš Zeman, jako jich má dohromady za těch 10 let snad méně jak stovku nebo tak, ale je teda pravda, že ne zcela dbal toho, co slíbil na začátku. Já bych v tomhle případě zaprvé zůstal u toho institutu té milosti, protože v tomto ohledu prezident představuje cosi jako takového generálního ombudsmana, který může napravit to, co už jako jinak napravit nejde. To je první moment. Druhý takový moment je, že beru na vědomí a všímám si toho, že tady existuje poměrně dost věcí, které se, nebo kauz, které se dají označit jako justiční zvůle, ve které by už i z výchovných důvodů vůči těm, kteří takovýmhle způsobem soudí nebo vyšetřují, tak existovala možnost té nápravy. A konečně za třetí, určitě bych byl prezidentem, který by téměř automaticky dával milost lidem, kteří byli odsouzeni za takzvaná verbální trestné činy nebo za trestné činy, které přímo souvisí se svobodou projevu a způsobem, kterým by orgány činné v trestním řízení dnes hodlali tyto věci trestat, které vlastně trestnými činy většinou ani nejsou. Případně se dají řešit přesně na občanskoprávních sporech. Jardo, jak se díváš? V současné době tady probíhá celá řada politických procesů a dokonce jsou odsouzeni lidé právě za verbální projevy, přičemž ani se nedopouštějí při těch projevech hanobení, rasy, genocidu a tadyhle ty jejich řeči. Jsou to klasické politické procesy, kde jsou stíhaní lidé, kteří nesouhlasí s tím, co dělá tato vláda. Musím říct si popravdě, že tyto procesy a toto stíhání tím Národní centrálou proti organizovanému zločinu, dokonce teď se vytváří další takzvaná politická policie, vyloženě kvůli tomu, tak tyto procesy a toto stíhání začalo až za působení této vlády a tohoto ministra vnitra. My jsme toho, Svobodné rádio je toho názorným příkladem, je to klasický politický proces, kde se nejedná o žádný trestný čin, kde se jedná o vyjádření názoru, který nekoresponduje s tím, co prosazuje tato vlastizádná vláda. Jak by si se ty díval na tyto procesy a jak by si se díval jako prezident republiky na zákonodárce, to znamená na zákony, které toto umožňují, které třeba Rakušan teď připravuje? Takovéhle zákony bych vetoval, že to je první věc a na ty procesy, to jsem už odpověděl, prostě bych jako téměř automaticky ty lidi omilostnil. Teď jsi se zmínil ještě toho veto. Prezident má, aspoň jestli se nemýlím, prosím, ty seš na tom, ty to víš všechno,
Podle mýho názoru prezident má také právo navrhovat zákony. Nebo jak by si se díval na přehlasování prezidentského veta? Abych se ti přiznal, od samého začátku nebo počátku toho, platnosti tohoto zákona mi neuráží jako člověka Čecha, jako člověka, který žije v této zemi. Ať už byl prezidentem kdokoliv, je to nejvyšší ústavní činitel a jestliže sněmovna 101 přijme nějaký zákon výjima ústavního, kde musí mít 120, ano, tak je přehlasován prezidentské veto stejnou 101. Inicioval by si změnu tohoto ústavního zákona, aby prezidentské veto mohlo být přehlasováno pouze ústavní většinou, podobně jako to je u ústavních zákonů Senátu? Ano, inicioval, mluvil jsem o tom už několikrát, že tohle prostě to veto, které může přehlasovat 101 poslanců, tak je v podstatě pouze zdvižený prst. Pokud by to byla ústavní většina, tak by to byla záležitost, kterou by ti poslanci museli brát v úvahu už při projednávání zákona. Zejména pokud by prezident, který se může účastnit zasedání poslanecké sněmovny, na tuto možnost předem upozornil. Ostatně, pokud bych byl zvolen, tak bych toto automaticky dělal. Účastnil bych se v případě projednávání takovýchto zákonů, které jako zasedání poslanecké sněmovny, a využil bych svého práva tam vystoupit, vzít si slovo a vystoupit. Tak teď se tě zeptám na jednu osobní otázku, jestli dovolíš. Ano. Pokud by si byl zvolen prezidentem, a já dělám všechno pro to, aby si byl, a moc bych si to přál, jestli pak by si i jako prezident přistoupil na to, že by si občas vystoupil tady u nás ve Svobodném rádiu, pokud nebudeme do té doby za mřížemi? Já jako neměním své názory a své přátelé v závislosti na tom, jakou zastávám funkci. Takže já se kamarádím s lidmi, které jsem poznal, když nám bylo 6 a šli jsme do první třídy. Bez ohledu na všechno, co mezi tím proběhlo. Takže bych vystoupil u vás v rádiu. Rád. Děkujeme moc krát i za naše posluchače. Byla by to také satisfakce za to povídání o těch dezinformátorech a podobných věcech. Přesně tak, přesně tak. Takže za to děkuju nejenom za nás, za tým Svobodného rádia, ale i za naše posluchače, protože by si byl prvním prezidentem, který by v podstatě nežil v bublině, ale žil by s lidmi. Ano. To by bylo právě. Teď další věc. Prezident republiky po svém zvolení vždycky musí, po inauguraci samozřejmě, musí provést takové ty slavnostní zahraniční návštěvy. Čeští prezidenti jako první vždycky jezdili na Slovensko, protože to jsou naši nejbližší sousedi a hlavně celá léta, 70 let jsme žili v jednom státě. Změnil by si tuto tradici, anebo by si také jel do Bratislavy? Neměnil bych tuto tradici, a když mě všeteční nebo novináři kladli tuto otázku a chtěli něco slyšet, tak jsem říkal ano, když se na to tak dívám, tak má první cesta by vedla do Bratislavy, druhá cesta by vedla do Budapešti a třetí cesta by vedla do Bělehradu. Abych se tím také jasně vymezil, jako jaké jsou pro mě i v té zahraniční politice priority. Za tyto priority ti děkuju nejenom za sebe, ale i za nás, za všechny slušné Češky.
protože my tady máme a vidíme jinou, naprosto jinou jiná fakta. Další věc, co říkáš na projev premiéra Fialy? Ty jsi o tom hovořil a já jenom upozorňuji naše posluchače, že novoroční projev kandidáta na prezidenta Jaroslava Bašty, který byl sice natočen dříve, předtočen, ale byl vysílán jako novoroční, tak v plném znění uslyšíte o přestávce tohoto pořadu. Takže neodcházejte, vážení posluchači, prosím, od svých počítačů, vy, kteří jste ten projev neslyšeli, protože ho celý, kompletně celý, v trvání 11 minut uslyšíte o přestávce tohoto pořadu. Tak mě by zajímalo teďka tvůj názor na projev premiéra, aby se ti přiznal, já jsem se u něj usmíval a připadalo mi to jako špatný vtip. No, jako mě nejvíc ze všeho připomněl, a to se divím, že mu to jeho poradci neřekli, tu parodii na premiérský projev, kterou udělal pan Jaroslav Jablonský, což je známý člověk, který dokáže parodovat, že jo, a napodobil imitátor. Ano. Se nejlépe označil jeho profesi a vystupování. Takže vřele doporučuji, aby si to posluchači, pokud se chtějí pobavit, tak ať si pustí projev pana, nebo parodii na projev pana Jablonského. Já jsem se vyjadřoval k projevu premiéra včera právě v té televizi a díval jsem se na něj, díval jsem se na to, kolik minut věnoval minulosti, kolik minut věnoval současnosti a kolik minut budoucnosti České republiky, zejména za této krizové situace, tom vlastně mělo být jádro projevu. A nakonec jsem konstatoval, že to byl docela slušný slavnostní projev historika o 30. výročí vzniku České republiky. Ale že jsem marně čekal na to, kdy začne konečně mluvit pan premiér. A dočkal jsem se toho až někde v druhé půli projevu, ale tam jsem se žádné věci, které by byly extrémně důležité, nedozvěděl. A jako bylo tam, a už vůbec nic jsem se nedozvěděl o tom, jakým způsobem vláda hodlá řešit tu ekonomickou krizovou situaci, zejména v energetice a podobně, kterou ona sama způsobila. No, mě nejvíc pobavilo to, jak on tvrdil, že Česká republika byla zaostalým státem, a tak jsem z toho vypozoroval, že až do jeho nástupu a že on okamžitě ze zaostalého státu udělal velmi prosperující bohatou společnost. Já to teďka taky paroduju, budu jako pan Jablonský, ale co si říká na ten názor, že tady jsme byli zaostali, to není pravda. Teď se podívejte všichni, vážení přátelé, jak nám klesá životní úroveň, jak nám inflace krade z peněženek peníze, jak nám zdražuje všechno kolem sebe. Co? No, tam je, tady je, to byla jedna z věcí, kterou jsem vytýkal, že v tom projevu se neumluvil za to, že jeho vláda všem občanům České republiky snížila reálné příjmy o 15%. A jsme v tomhle na druhém místě ve světě za Nikaraguou, které vládne bývalý komunistický revolucionář. Takže jako to je první takovýhle moment. A dneska, když jsem odpovídal na nějakou anketní otázku, na to, co říkám tomu vyjádření, že v roce 90 nebo na počátku roku 93 jsme byli chudá země a teď jsme země vyspělá,
tak jsem odpověděl, že jako nevěřím, že nepovažuji za pravdivý ani první, ani druhý výrok. Ale doplnil jsem, že když už nic jiného, tak v tom roce 1993 byla Česká republika svobodná země. I z hlediska vnitřní svobody projevu a všeho dalšího. Zatímco teď teda jim my opravdu nejsme. Zejména pak, když se podíváme na ty zákony, které nám na omezení svobody projevu pod záminkou boje proti dezinformacím chystají. No to je, to samozřejmě to je totalitní zákon, který je podobný tomu Pendrekovému zákonu z pera pana Šalfy. Ano, z roku 69. Ano, z roku 69 samozřejmě. Další věc, která by mě trošku zajímala. Prezident má právo bydlet na Pražském hradě a měl by k dispozici, má k dispozici lány, tam v podstatě Miloš Zeman neustále teďka trávil to v lánech. Mě by zajímalo, mě se strašně líbí tvoje chalupa. Starodávný, starobylý barák. Mně se tam hrozně líbí. Jestli pak by si se měl čas dostat se někdy na chalupu, nebudu říkat záměr někde, a na ty okolní naleziště hub. Archeologické tyhle, no odovolené, že jo. Jestli se nemýlím, mají i prezident. Takže to je první věc. A jinak pokud jde o to bydlení, no tak asi bych nemohl bydlet už v tom Břevnově, ale na ten hrad je to kousek. Případně z hradu k nám do Břevnova. Ano, to je, takže to máte kousek od toho. Mně se spíš jednalo o ty návštěvy chalupy. No, o dovolené. O dovolené. No, konec konců i Miloš Zeman jezdil na Vysočinu ano. A plaval na rybníku. Takže ano. To já sice nedělám, ale aspoň bych vyrážel na houby a na dlouhé procházky po archeologických lokalitách a takovéhle věci. No a my bychom měli kam jezdit. A za kým? Tak další taková ale dutyka, to byla jenom trošičku na odlehčení, ale teďka je důležitá, docela důležitá věc. Já jsem si nakousl, nedokousl. Pan premiér Fiala nám tady opakovaně tvrdil, že Česká republika je ve válce s Ruskou federací kvůli Ukrajině. Já jsem se nikdy nedočetl, že by nám Ruská federace válku vyhlásila a nikdy jsem se nedočetl, že by naše vláda za podpisu prezidenta vyhlásila válku Ruské federaci. Nicméně ta politická situace se komplikuje tím, že už se teď začalo otevřeně hovořit o zapojení se vojsk NATO a především Spojených států do otevřené horké války s Ukrajinou, ne, s Ruskou federací o Ukrajinu. Jak by si se jako prezident díval na to, že bychom měli tím pádem vyhlašovat někomu válku? Stalo by se to poprvé v historii Československa a České republice, kdyby... To je první moment a v podstatě by se něco podobného stalo poprvé i v historii NATO. Ano, protože NATO je obranný pakt, který by měl reagovat na napadení jednoho z členských států, kterým Ukrajina tedy opravdu není. Takže já bych taky to prohlášení, že Spojené státy se hodlají přímo zapojit do války na Ukrajině proti Ruské federaci, tak bych nebral za bernou minci. Pokud jsou takováhle velmi silná prohlášení, tak možná je to paradoxně první krok k tomu, aby se začalo jednat o míru. Ono to nevyhlásil jenom Deep State Spojených států, i když prezident Biden jasně řekl, že nehrozí, aby se Spojené státy přímo zapojili do té války. No, on na to mává na to. Ale... No,
Jinak jako k tomu je třeba říct, že ta situace je opravdu dost kritická. Dokonce i generální tajemník NATO Jens Stoltenberg vyslovil obavy z toho, aby se ta současná válka nezměnila na velkou válku mezi evropskými členskými státy NATO a Ruskou federaci. Ano, ale na druhou stranu. A upozornil na to, že na to nejsme připraveni jako pakt. Ano, Nejenom Česká republika, o této platí dvojnásob. ano, nás to platí dvojnásob, protože my bychom ani neměli do čeho mobilizované brance nebo vojáky, tak do čeho obleknout. Nicméně, Velká Británie je velmi válečnicky naladěná. A ta premiérka, která byla 46 dní u moci jenom, tak ta tehdy při svém projevu Inauguračně, inauguračním, ano. ano, prohlásila, že by neváhala zmáčknout červené tlačítko. Jak se na tohleto díváš u No tak jako Vladimíre, ty jsi odpověděl, jak se na to dívali britští politici a občané. Dosáhla rekordu, stala se nejkratší fungující premiérkou v historii britských ostrovů. Ano, nejkratší v historii, ano, přesně tak nejkratší dobou tam byla. Nicméně to nebylo kvůli tomu červenému tlačítku, to bylo kvůli tomu, že poslala SMS-ku Bidenovi, tak konečně se to podařilo něco v tom smyslu, to bylo po těch výbuších na Nord Streamu 1 a Nord Streamu 2. Ale jako v podstatě to bylo kvůli té její Bojišti. bojechtivosti, kterou hodnotili jako příliš nebezpečnou. My bychom tak měli možná hodnotit také výroky paní ministryně obrany Černochové. Přesně tak, přesně tak. Prezident republiky je nejvyšší ústavní činitel i co se týče zahraniční politiky, protože je představitelem státu. Jakou politiku České republiky by si razil ty jako prezident? Miloš Zeman zpočátku se mně líbil, protože on jako jediný se nebál jet na návštěvu do Ruska. Pravda, ještě před tou krizí, nebál se jet do Číny a tak by to mělo být, protože čistě malý státy musí si hlídat obchodní a diplomatické styky se všemi velkými státy, aby vůbec přežili, aby ho ten některý z těch velkých států doslova nesežral. Jakou politiku by razil prezident Jaroslav Bašta zahraniční? Jako velmi podobnou musíme vycházet z toho, že až do posud asi 80% českého hrubého domácího produktu zajišťoval export našich výrobků. Takže pro nás je životně důležité mít tu možnost vyvážet, protože nemáme ani suroviny, ani některé další možnosti, které mají státy jiné, takže nás živí jenom práce našich rukou a to musíme někam prodat. Takže nejenom do přeplněné jako tržbami, nebo řekl bych obchodem přeplněné Evropě, tam se západní Evropě, tam se špatně proniká a přitom jsou obrovské nenaplněné trhy na východě, pruským trhem počínaje, čínským a i indickým, protože Indie na tu se zapomíná, je to velmoc. A bude to brzo Ano, nejlidnatější stát ano. světa, že jo, který předstihne Čínu. Takže i na tenhle ten směr by si napřel svoji politickou. Ano, tak jako pro mě ekonomická diplomacie byla záležitost, které jsem se věnoval zhruba 10 let, jak v tom Rusku, tak jako náměstek
ministra zahraničních věcí, tak jako velvyslanec na Ukrajině. Ano, to si říkal už posledně, jestli by se trval ty. Ale co teďka si mě připomněl na jednu věc, to je tvoji odpůrci, kteří na tebe nemají nic. Oni šťourali, nemají nic, protože zkrátka ty máš čistý život, čestný život. Tak vyšťourali, že za velvyslanectví Jaroslava Bašty na Ukrajině za dobu jeho funkčního mandátu velvyslance docházelo na Ukrajině ke kšeftování s vízy a že to byla záležitost velvyslance. Vysvětli prosím jednou a navždy, jak to vlastně s těmi vízy bylo a jaké pravomoci má velvyslanec a komu vlastně to tomu Charkově to patřilo. Tak zaprvé tam šlo o záležitost, která se týkala call centra, které bylo při generálním konzulátu ve Lvově, který podle mě nespadal. Ten spadal přímo pod konzulární odbor ministerstva zahraničí. Stejně jako generální konzulát, který byl v té době v Doněcku, ale kterého se to netýkalo. Celá ta záležitost de facto byla záležitostí spíše mediální a teprve po nějaké době jsem přišel na to, proč tam byl takový tlak. Protože když jako byl ten tlak na to, aby se to dělalo jinak, tak tam zavedli systém registrace, zejména pak pro dlouhodobá, to znamená pracovní a studijní víza, který náhle začal být pro všechny zájemce nedostupný. Prostě oni, když se chtěli přihlásit do té virtuální fronty na ta víza, ať už na konzuláty nebo přímo na velvyslanectví, tak se jim to nepodařilo. Teprve asi po 8 letech vyšlo najevo, že celou dobu tím manipulovala určitá skupina a že to dotáhli tak daleko, že za pouhou registraci se platilo asi 3 000 euro. Ještě předtím, než vůbec začali tu žádost, toto dlouhodobé vízum projednávat. Takže ještě jednou, prostě celá ta aféra se týkala generálního konzulátu ve Lvově. Já jsem byl v Kyjevě, kde byl pode mnou konzulární úsek, kterého se to netýkalo. A jako tam někdo kolem toho rozšířil, a jako vím kdo a vím proč, že jo, mediální rozruch, takže dokonce bylo podáno nějaké trestní oznámení. Skončilo to mimo jiné tím, že mi zůstala i prověrka na tajné, takže kdybych se býval čehokoliv dopustil, tak jsem první, o co bych přišel, by byla prověrka. Tak. Jo, to prostě jsou fakta a ono je prostě takový dobrý zvyk si připravovat třeba jako v té době mediálně připravovat cestu k tomu, aby hold pak ta žádost o registraci stála ty 3 000 euro. Tak díky za vysvětlení. Vážení posluchači, Jardo, nám teďka dáme si tu přestávku čtvrthodinovou a já okamžitě teď, jakmile se odpojíme nebo zůstaneme připojený, ale než stáhnu zvuk, tak pouštím novoroční projev Jaroslava Bašty. Jaroušku, zůstaň připojený, po přestávce, po 8:45 se opět uslyšíme a budu se těšit, ano? Ano, děkuju.
Od roku 1989 jste vždy na konci roku slýchali z úst mnoha politiků v různých obměnách totéž, jak naše země vzkvétá, jak jsme všichni šťastní, jak věříme své vládě a jaké krásné perspektivy se před námi otvírají. Předpokládám, že nečekáte, že bych vám lhal i já. Naše země nevzkvétá. Velký tvůrčí a duchovní potenciál našeho národa byl zmařen. Celá odvětví průmyslu jsou zničena a to, o co je zájem, se dováží z ciziny. Vláda, která se spupně nazývá demokratickou, je připravena odevzdat i zbývající pravomoci do Bruselu a čekat na nové příkazy. Ve společnosti opět vládne strach. Mnozí se už zase zvykli něco jiného říkat a něco jiného si myslet. To však není nejhorší zpráva. Nejhorší je pokračující všeobecný úpadek, který se skoro nikdo nesnaží zastavit. Naopak, je stále zřejmější, že úpadek je cílem a prostředkem uplatnění cizích zájmů. Někdo parazituje na problémech, které nám způsobil. Ještě nedávno by mě političtí oponenti a novináři mohli napadnout, že se jen snažím strašit. Dnes ale máme všechny osobní zkušenost a důkazy, že nejde o strašení. Za poslední 3 léta to byla pandemie COVID-19 a přehnaná protiopatření, která způsobila mnoho škod podnikání a kvalitě života. Za to výroba na nejvíc problematických vakcín přinesla velké zisky v korupčním prostředí. Nasledovala dlouho připravovaná akce údajně pro zlepšení životního prostředí. Green Deal, takzvaná zelená smlouva. Ačkoliv nejde o smlouvu, ale o diktát Evropské komise. Občané a podniky v Evropské unii podle tohoto projektu mají platit za vypouštění kysličníku uhličitého a metanu. Green Deal přírodě nijak nepomůže, za to ale ničí podnikání a životní úroveň v zemích Evropské unie. Ale likviduje i zemědělství a potravinovou soběstačnost novými unijními nařízeními a směrnicemi. Občané již nyní platí vysoké, někdy zcela zničující částky, zejména za energie a potraviny. Cílem tohoto zeleného šílenství je zničení evropské civilizace jako takové. V únoru letošního roku napadla Ruská federace Ukrajinu. Tomu předcházelo 8 let trvající genocidní ostřelování Donbasu, následující po politickém převratu řízeném Spojenými státy. Po invazi na Ukrajinu byly proti Ruské federaci vyhlášeny hospodářské sankce a zabaven její majetek v zemích západu. Následovaly ruské protisankce. Kvalifikované odhady se potvrdily. Na sankce ve skutečnosti nejvíc doplácejí státy Evropské unie. Následná inflace okrádá občany o jejich těžce vydělané peníze. K nejpostiženějším patří Česká republika v důsledku opožděné a zcela nedostatečné reakce současné nejhorší vlády za posledních 33 let. Současný úpadek dosáhl takových rozměrů, že v jistém směru je horší než na konci minulého režimu. Tenkrát, stejně jako dnes, neměla naše země vlastní zahraniční politiku ani další znaky politické nezávislosti a státní suverenity. Ale byla schopna do značné míry autonomně hospodářsky fungovat. Československo sice postupně zaostávalo za vyspělými zeměmi západu, ale bylo schopné vyvíjet, vyrábět a vyvážet náročné produkty, včetně rozsáhlých investičních celků. O tom se nám dnes ani nezdá.
Od listopadu 1989 si velká většina občanů, včetně mě, slibovala nejen důsledné uplatňování občanských a sociálních práv, možnost cestovat a nezávisle uplatňovat svůj talent a píly, ale hlavně postupné vyrovnání životní úrovně se zeměmi vyspělého západu. K tomu ale nikdy nedošlo. Nadnárodní koncerny byly dobře připraveny převzít prakticky bezplatně naši vyspělou výrobu, zrušit domácí aplikovaný výzkum a vývoj, ponechat v zemi převážně jen montovny a sklady a do nich dovážet nekvalifikované pracovníky. A hlavně vyvážet z naší země kapitál. To, co zde zůstává, jsou jen nízké mzdy. Vláda, jíž jsem byl členem, tomu nemohla zabránit, protože byla menšinová. Jsme opravdu hospodářskou kolonií a politickým protektorátem zemí západní Evropy, které jsou sami politicky a čím dál tím víc i ekonomicky závislé na Spojených státech amerických. Přesněji řečeno, na jejich hlubokém státu a nadnárodních korporacích. Proto u nás vládnou slouhové slouhu. Máme prý závazky ke spojencům. Máme ale pokládat za spojence někoho, kdo nám úmyslně působí škody? Jak je to možné, že naše země dospěla až sem? Vysvětlení je jednoduché. Většina našich vlád pracovala pro cizí zájmy, ne pro vlastní občany. Ta současná se od nich liší tím, že to činí až s groteskní otevřeností a arogancí. Máme-li přežít jako národ a ne jako vymírající skupina chudých anonymních nádeníků a spotřebitelů, nemůžeme si prostě dovolit mít vládu prosazující výhradně cizí zájmy. K nim patří i vyvolání a rozšíření války v Evropě, aby stejně jako po první a druhé světové válce nadnárodní korporace vydělaly na poválečné obnově. Tuto hru s ohněm hrají z pohodlí svých exkluzivních nemovitostí. To my máme být uprostřed ohně třetí velké války. Občané se právem bouří, i když je média hlavního proudu ujišťují, že je vše v nejlepším pořádku. Tato média organizují i prezidentskou volební kampaň tak, aby se občané vybrali z kandidátů, kteří se zdají být různí, ale to podstatné mají společné. Jsou zárukou, že dnešní vláda bude moci dál pracovat pro cizí zájmy. Protože i ta média je dlouhodobě prosazují a spolu s vládou nás vedou do pekla války. Společnost, o kterou máme usilovat, musí být spravedlivá. Z plodu země a jejich občanů mají mít prospěch všichni, kteří jsou, byli nebo budou prospěšní společnosti a také ti, kterým to jejich zdravotní stav nedovoluje. Ve střední Evropě na počátku 21. století není důvod, aby spravedlivý legální příjem neumožňoval důstojný život. Zvlášť velký důraz je třeba klást na vzdělání. Jen tak obstojíme v konkurenci pilných a pracovitých národů. Cíle vzdělání musí být náročné. Každý by měl mít možnost dosáhnout takové úrovně vzdělání, jaké je schopen, aby mohl být úspěšný a prospěšný. Nelze přihlížet šíření vyloučených lokalit a no-go zón. Ve velkoměstech západu vidíme, kam tato nedbalost vede. Potřebujeme policie a justici, které neignorují zákony a které si nevybírají, koho za stejné zločiny stíhat a koho ne. Její příslušníci nesmějí být povyšováni za nadržování zločinců a trestáni za důsledné vykonávání povinností. Korupce dokáže rozložit každou společnost.
prezident může na základě pravomocí daných ústavou dokázat víc než 100 000ová shromáždění právem rozhořčených občanů. Pokud mu nechybí vůle a vědomí povinnosti k lidu vlastní země. Ano, budu-li zvolen, odvolám tuto vládu. Jmenuji vládu skutečných odborníků a vyhlásím nové volby. Vstupujeme do roku, který bude velmi těžký, ale to, čemu se musíme vyhnout především, je rozšíření válečného konfliktu až do České republiky. Přeji vám všem moudrost, odvahu a sílu do příštího těžkého roku. Máme po přestávce a já volám zase Jaroslava Baštu. Slyšíme se? Jo, ahoj. Tak ještě jenom ahoj, Jardo. Tak a protože tady máme dost dotazů a někteří z vás už jste volali i v první polovině pořadu, což se nehodí na telefonáty, tak můžete i volat. Tak já te začnu s těmi dotazy, protože jich je opravdu hodně, abychom je... Tak jako první. Dobrý večer. Dobrý letošní volební rok pro nás všechny, kteří dají svůj hlas panu Baštovi. K prezidentským diskuzím mu přeji rozhodné vystupování tak, aby přesvědčil i nerozhodnuté. Předpokládám, že se hodně otázek bude točit kolem víz pro Ukrajince z doby, kdy byl pan Bašta velvyslancem. Může to zde ještě jednou vysvětlit? Rovněž i možnost odvolat vládu v případě zvolení. U pochybovačů se to stále vyskytuje jako velká výtka. Děkuji za odpověď, napsala paní Marie a napsala ten dotaz ještě před začátkem vysílání. Takže na to, na všechny tyto otázky paní Marie jsme fakticky, tedy Jaroslav Bašta, odpověděl, že jo? Ano, ano. Takže já jsem to přečet jenom, abych byl spravedlivý. Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer, pane Kapale, a velice zdravím našeho kandidáta pana Baštu. Chtěla bych se zeptat, jestli nemáte strach, že budou volby zmanipulovány a jak to jde poznat, jestli byly zmanipulované. Dával byste v takovém případě odvolání nebo protest? Moc děkuji, Silvie Seidlová z Ústí. Tak já jako jsem přesvědčen o tom, že ty volby jsou manipulovány už teď, a to v médiích. Že jo. Všimněte si, že média k tomu přistoupila tak, že rozdělila všechny kandidáty na dvě, možná na tři skupiny, takže nahoře je svatá nebo spíše nesvatá trojice, Babiš, Pavel, Nerudová a pak jsou ti ostatní. A celou dobu nám jako vnucují, že takhle to musí dopadnout a že se bude rozhodovat jenom mezi tam těmi třemi. Ale to poněkud odporuje volebnímu zákonu nebo zákonu o přímé volbě prezidenta a hlavně nerespektuje to, že volby rozhodují voliči, nikoli v agentury pro výzkum veřejného mínění. Takže to počínání těch médií v tomto případě je jistým způsobem manipulace voleb a jako zavání to značnou neférovostí. A to nebudu mluvit ještě o tom, že v mém případě to došlo tak daleko, že mé jméno, přestože jsem byl jeden z 9 kandidátů, tak mé jméno zmiňováno nebylo. Až jsem si z toho dělal legraci, že se připadám jak ta postava z Harryho Pottera, jehož jméno se nesmí vyslovovat. Proč se ho všichni bojí? Tak máme tady první telefonát, tak já ho vezmu. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Martin od Brna. Rád vás slyším všichni. Výborný pořad. Mohu mluvit? Ano, můžete, posloucháme pozorně s panem Baštou. Já bych tady měl jen takovou otázku ohledně jednoho konfliktu. Skoro bych řekl, že to je útok.
Týká se to pana Martina Kollera, jehož vojenských znalostí si samozřejmě vážím, ale mě by spíš zajímalo, proč vlastně díky tomu, že někdo někomu skočí do řeči, on rozjede úplně obrovskou kampaň proti SPD a vlastně panu Baštovi. A proč spousta informací, které on teda věděl celou dobu, nepoužil dřív, anebo neodešel z rádia. Proč vlastně on najednou z ničeho nic začal fungovat tímto způsobem. To, že je v kasus belli jasný, tam je to vojenský, a pak je teda jakoby v té jedné skupině tam u té rady obnovy, ale proč on musel vytvořit ten konsenzus toho, že vlastně zařadil SPD mezi ostatní další strany, když on... Jo a ještě, pardon, další informace, jak to, že on si dovolí říkat věci, za který jiní lidi jdou na výslech a nebo i něco horšího. To nevím. Co ho jako chrání, jako, to mě zajímá, protože jakmile spousta lidí řekne to samý, co on, a on si dovolí víc, si myslím, ohledně určitých, ohledně spousty jedinců a říká věci, který teda si říkám, teda to přestřel a nic se mu nestává, nic se mu neděje a úplně v pohodě a najednou z ničeho nic, jenom protože pan Kapal třeba, jak on pan Kollér říká, mu skočil do řeči, najednou obrátil a najednou útok na SPD, a najednou prostě, proč, najednou, když on to všechno věděl, proč teda do toho Svobodného rádia chodil? Víte, tohle je spíš otázka do zítřejšího pořadu. Je dobře. Protože na dopisy posluchačů, ale týká se to pana Bašty, takže co se týče útoku na pana Baštu, tak tomu dáme slovo panu Baštovi teďka, ano. Dobře, díky moc. Mějte se, držím palce. Na ty jeho útoky, který měl také v nějakém novoročním pořadu podíval, poslechl jsem to, jako pan Kollér tam nehorázně lže o některých věcech a musí si toho být vědom. Ale jako s ohledem na charakter těch jeho dalších vystoupení a podobně, tak bych si jako člověk, který má dlouholeté zkušenosti s tajnými službami, tak bych si tak dovolil zauvažovat o tom, že tohle má od někoho v popisu práce, ale jako když jsem viděl potom diskuzi, která byla pod těmi jeho výroky, tak by mu neměli příliš jako věřit, protože to neodvádí dobrou práci. Lže až příliš okatě. Já to jenom říkám, ten dotaz měl padnout zítra, protože bych rád, kdyby pan Michal to zopakoval zítra, já bych se k tomu vyjádřil víc, ale řeknu jednu věc. Až do letošního začátku září pan Kollér vehementně podporoval SPD. Potom jako na obrtlíku otočil a už v několika pořadech začal útočit a vyvrcholilo to tím, že od nás odešel, ale to měl připravené. Takže víte, řeknu vám asi nejvíc jednu věc teď, říkám, nebudu se o tom jinak vyjadřovat, ale jednu věc musím říct. Pan Kollér se netajil tím, že byl vysokým důstojníkem za minulého režimu vojenské kontrarozvědky. Byli to všichni, kdo byli na vojně, tak znali vrkouny. Tam musel být člověk členem KSČ, jinak by tam nemohl dělat. Byl na misi, já vím o tom, že byl minimálně na jedné misi pod NATO ve válce v Iráku. Mám dojem, že byl na dvou misích, ale vím pozitivně o jedné. To znamená, že byl velmi dobře placen NATO. A on teď nadává, nebo spíš zdehonestuje člověka, tedy konkrétně pana Jaroslava Baštu, který se nikdy s komunisty nezapletl, naopak proti ním bojoval, byl zavřený, nezlomili ho a není v jeho životě žádná černá skvrna. Ani nebyl v STB, ani nebyl u vrkounu, ani nebyl placen na to. Já bych jenom doplnil to VKR,
se oficiálně jmenovalo Třetí zpráva státní bezpečnosti. Ano, a ano, děkuji, Jardo, protože pan Koller, a to vím pozitivně, má pozitivní lustraci. Jo? Takže tenhle ten člověk teď nadává na čistého člověka a na mě, který od samého začátku odsuzuje NATO a bojuju proti našemu členství v NATO, tak o mě teď hovoří jako o NATO kapalovi. Je to výsměch všem normálním slušným lidem, že toto říká člověk, který si vydělal ohromné peníze od NATO za misi v Iráku. Tak já myslím, že by to asi stačilo, ale kdyby pan Michal zavolal zítra do toho pořadu na dopisy do posluchačů, tak bych mu řekl fakta další. Jdem dále. Dobrý večer, zdravím pana Kapala a našeho budoucího prezidenta pana Baštu. Dnes jsem viděla jeho 10-minutové video, kde jako jediný kandidát pravdivě shrnul vývoj naší země za posledních 30 let, až myslíš slzy do očí. Je na čase, aby z hradu zase zněla pravda, a proto volím pana Baštu. Bašta a ještě napsaná na konec. Bašta a Basta. Zdraví Pavlína Střince. Ano. Takže když se staneš prezidentem, nebudeš si brát servítky, jako si je nebereš nikdy v životě a budeš říkat pravdu? Samozřejmě, já to jinak ani nedokážu. To rád slyším. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý den, pane Bašto. V případě vašeho úspěchu se dá očekávat pokus o vaše odvolání z funkce prezidenta. Má otázka je, jak je to s případným odvoláním prezidenta z funkce? S pozdravem Mirek. Tak já no, tak, jako může to udělat mimo jiné Senát, a to ze dvou důvodů, bude-li prezident obviněn z velezrady a nebo z činů, které by poškozovaly státní zájmy, zájem a demokracie a podobně. A konec konců, když se na to podíváte, tak v loňském roce právě jeden z prezidentských, dnešních prezidentských kandidátů, pan senátor Pavel Fischer, rozjížděl takovouhle akci, kterou prezident Miloš Zeman nazval pučem proti Miloši Zemanovi. Takže oni tu snahu odvolávat prezidenta, který se jim nelíbí, mají a mít budou. Jako já s tím počítám. A jak už jsem říkal, počítám vždycky navíc tahu dopředu, než na jeden. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Já zdravím, pane Vladimíre, u telefonu Leoš Bucký a zdravím taky vážného pana Jaroslava Baštu. Přeji hezký večer. A nemám žádný dotaz, protože pan Jaroslav Bašta v první hodině řekl úplně všechno. Takže akorát chci jenom pozdravit a přeju mu hodně silný, hodně štěstí jako volbě, protože u mě je favoritem číslo 1. Děkujeme. Uvidíme toho 14. odpoledne, ano. Až se začnou sčítat výsledky. Budeme se držet všichni vzájemně palce. Přesně tak, ano. Já budu ve volební komisi tady v Krupce, takže si ji volbit dám. To je jedna věc. A jestli můžu vzkázat tady posluchačům Svobodného rádia a to tak, že aby pro Boha přestali experimentovat, aby jsme nedojeli stejně tak, jak v loni u voleb do parlamentních v loňském roce. A rozhodně tady ty Babišovce prostě, ať zapomenou na to, že Babiš je menší zlo nebo něco takového. Naopak, Babiš je stejné zlo jako i ostatní kandidáti. Je to prostě mopslík, který je závislý na eurodotacích, jo, a on prostě se bude podřizovat tomu všemu, aby od té eurodotace prostě nepřišel. To každému musí být jasný, jo, a hlavně přestat experimentovat a prostě, ještě jednou zdůraznuju, proč mám volit, jak někteří píšou, menší zlo, když můžu zvolit dobře hned na poprvé, a to je Jaroslava Bašta. Děkujeme. Tak se opakuji Baštovi, držím pěstí a hodně štěstí. Díky. Děkuji. A já bych k tomu jenom doplnil, víte,
je zbytečné tvrdit, že volíte menší zlo. Prostě když se k tomu odhodláte, tak volíte zlo a šmitec. Jasně, buď dobro nebo zlo, je to tak. Další dotaz, další SMS-ka. Krásný večer v novém roce. Pan Vladimír vyčerpal všechny mé otázky, tak nemám žádnou. Děkuji panu Baštovi za jeho slova pravdy. Snažím se dělat nemožné, aby naše tři mušketýry zbavili té špíny, co na ně vlastizráci nakydali, ale s vaší pomocí jako prezidenta bychom měli vyhráno. Máte můj hlas a věřím, že všech vlastenců taky. Pánové, v novém roce vám přeji jenom to nejlepší, hlavně zdraví, to je nejdůležitější, štěstí, které budete oba potřebovat, a to ostatní přijde samo. Hezký zbytek večera přeje Katarína Benke. Tak, Jardo? Jo, děkuju. Tam se nedá nic jiného, než že paní Kataríně moc krát děkujeme. Tak ano, to štěstí, já to vždycky říkám tak, já taky přeju, Jardo, každému štěstí do nového roku, protože říkám takový, no, ono to je už v podstatě jakoby klišé, ale bez štěstí není nic. Zdraví je sice důležité, ale na Titaniku neměli lidi štěstí, zdraví byli všichni a jak dopadli, víme. Ano, ano. Takže štěstí a zdraví. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale, a doufám, vážený pane prezidente Bašto. Chtěl bych poděkovat vám za dechberoucí novoroční projev, hodný opravdového státníka a všechno dobré, co jste ve svém životě vykonal a jaké postoje zastával ve prospěch České republiky a jejího lidu. Činíte jak titán nade všemi protikandidáty, hlavně morálně a odborně. Navíc jste poslední klidná šance na zastavení totální poroby národa, a proto všichni praví vlastenci a jejich blízcí volí Jaroslava Baštu. Děkuji vám a přeji zdravý a úspěšný rok 2023, Bohdan ze Slezska. Tak Jardo, ty co říkáš na pana Bohdana? Jako, no, tady můžu zase jenom poděkovat pánovi, protože jak jinak reagovat na takhle upřímná a tak jako velmi pěkná, vzletná přání. Potěší to. Ono je tady v podstatě je potřeba, abychom si aby i to zaznělo, protože lidé jsou většinou mají takovou snahu nevybočovat z řady. A pokud tady není ta snaha o objektivitu v mediální sféře mainstreamové, musíme to nahrazovat my alternativci, alternativní média. A je potřeba, aby tyto poznatky, které tady od Jaroslava Bašty zazněly a další, které zaznívají v našich pořadech, aby lidé šířili i těm, kteří nás neposlouchají nebo o nás nevědí. Je potřeba otevřít lidem oči. Protože, Jardo, nemyslíš si taky, že volba tebe jako prezidenta republiky je poslední šance České republiky a lidu České republiky na to, aby postavili hráz snaze vlády a jejich poskoků v Senátu o zničení České republiky? Já jsem o tom mluvil v tom novoročním projevu a opakuju to vždycky. Tahle volba prezidenta je poslední šance, jak té pětikoalici, jak tu pětikoalici nepustit k poslednímu důležitému postu, který ještě nemají. Protože oni mají sněmovnu, tam mají 108 hlasů, oni mají až na dvě statečné senátorky celý senát, oni mají ústavní soud, mají bezpočet různých agentur a teď si přidělávají ještě další represivní orgány, některé už mají, ty začaly fungovat jako ten útvar, který má bojovat proti terorismu
a kybernetickým hrozbám, jiné teprve se snaží vyrobit, to má být ten zákon o těch dezinformacích a o tom omezování těch dezinformačních nebo těch alternativních kanálů a naopak zaplacení těch, kteří budou proti těmhle lidem bojovat. Má tam být zákaz, aby státní instituce nebo podniky pod nějaké vlastnictví státu inzerovaly v těchto nezávislých médiích a podobně. Takže jediné, co zbývá, je ten prezidentský post. A ten naopak ze svého charakteru umožní ten návrat k normálu, kdy si, jak zní právě název jedné z organizací, která mě podporuje, zachráníme náš stát, vrátíme ho zpět a konec konců ta kniha, kterou jsem společně s Lenkou Procházkovou k té volební kampani vydal, tak se jmenuje Stát jsme my. A od toho musíme vyjít. A protože stát jsme my, tak my budeme rozhodovat o tom, v jakém státě budeme žít. Ne nějaké mediální agentury, nebo někdo, kdo nám to bude diktovat zpoza hranic. Ano, je to tak. Máme tady další telefonát, takže teď můžete mluvit. Dobrý večer, pane Kapal a pane Bašta. Jsem vaší věrnou posluchačkou a pana Baštu si moc přeju jako pana prezidenta, protože je neskutečný. Jo, má pravdu ve všem. Moc mu fandím a držím mu palce. Dagmar z Přeštic, děkuji vám za vaše krásná slova. Děkujeme, naschledanou. Já děkuji taky a jako udělám, co budu moct, aby se to povedlo. Musíme proto dělat všichni maximum, ano. Tady další SMSka, dobře, pánové. Pane Bašto, prosím, jak zabránit vaši dehonestaci od lidí, jejichž slova mají bohužel mezi vlastenci váhu, vyspan Koller, který vás označil za chameleona a nechutně vás zhodnotil. Jsem z toho nešťastná. Taková zhůvěřilost vás v očích lidí neoprávněně poškodí. Když mi někdo tvrdí, že pravdu mluvíte, tak se ptám, zda poslouchají, co říkáte. Odpověď? To nemá cenu. Tak co s takovými lidmi? Nevnímají obsah jen po zlátko. Hanka z Prahy 11. Tak opět je tady reakce na toho pana Kollera, který, Jardo, já si myslím osobně, že ho znám, takže ten člověk zešílel. Protože kdyby toto říkat o tobě, tak to nemůže říct člověk racionálně uvažující. Ano, tak jako já dlouhodobě vycházím z toho, že takovéhle věci dělají lidi buď jenom z blbosti, nebo za cizí peníze. A jako Martina Kollera nepovažuji za hloupého člověka. A nebo pod nátlakem. A nebo pod nátlakem. Ale to je skoro to tež. To je přesně tak. Já to taky nechápu. Nicméně, jak vidíme, tak se tato jeho slova dotkly hodně lidí, ale ono to, jak jsem dostal i spoustu mailů, SMSky, tak oni to ty lidi hodnotí opačně, než pan Koller chtěl. To je to kouzlo nechtěného. Oni totiž ti lidi si uvědomují, že toto, co říká v posledních měsících nebo měsíci a půl pan Koller, už není ten pan Koller, který tady vystupoval na rádiu, že to je člověk, který mluví naprosto opačně. On otočil o 180 stupňů. Tak kdo je chameleon? A pak mě nazve chameleon. Přesně tak. Přesně tak. To je to samé, jako mě nazve NATO kapalem. On, který si vydělával šílené peníze právě od NATO v nějaké misi válečné. Paradox. Další telefonát vemu. Dobrý večer.
Dobrý večer, tady posluchačka Věra Ústí nad Labem. Pozdravuju vás, pane Kapale, s novým rokem vám přeju všechno nejlepší, co můžu vůbec, aby se vám dařilo. A taktéž na hosta tomu tež přeji a přeji si, aby byl prezidentem. A chci se zeptat, jakým způsobem se bude stavit k problematice menšin invalidních občanů. Ona tak třeba Nerudová už se vyjádřila, ta chce řešit minority těch mnoha pohlaví, tak já se chci zeptat na invalidy. Dobře, dobrá otázka. A ještě mám jednu prosbičku, pane Kapali, maličkatou. Třeba tu, že jak vám poprvý volal pán, teď si nespomenu jméno, ale je tady z Krupky, prostě to je blízko Ústí nad Labem. Já bych byla třeba moc ráda, kdybych mohla na něj získat kontakt. Víte, koho mám na mysli? Jo, pana Leoše, ano. No. Bylo by to možný, já se ptám. Já se ho nejdřív musím zeptat. Jo, je to posluchačka, která je v Ústí nad Labem, vy mě znáte. Já vás znám, ano. Tak prostě ráda bych se s ním setkala, je tady někde v Krupce, což je hrozně blízko, a tak prostě jsem... Dobře, víte, já ty telefonické kontakty nedávám bez souhlasu toho člověka, nikdy. Jo, ale kdyby třeba šel e-mail, mě by to stačilo, nebo něco takového. Nejdřív se ho zeptám. Jo, samozřejmě. Tak jo, moc krát vám děkuju. Díky, já bych odpověděl, protože tam zazněl ten projev a v tom projevu tam o tom mluvím. Prostě žijeme v 21. století a tady by byla ostuda České republiky, pokud by lidé, kteří z nějakého důvodu mají handicap, třeba zdravotní nebo nějaký jiný, tak na to měli doplácet svou životní úrovni. Protože ten náš stát musí, je natolik bohatý, aby se o všechny, kteří jsou v tomto případě se dostávají do obtížné situace, aby všem mohl pomoci. A pokud se ty peníze budou vynakládat racionálně, nebudou se z toho platit některé zbytečnosti a nebude se dávat příliš mnoho peněz třeba na zbrojení, tak jako by neměl být problém postarat se právě o tyhle menšiny. Mají prostě ty, kteří jsou invalidi a další, kteří jsou v tomto případě znevýhodňováni oproti některým jiným. Takže to jako v žádném případě není správně. Takže by si se nějakým způsobem o to zasazoval, aby tam byla spravedlnost nastolená. Dobře. Další dotaz, nebo další spíše přání. Dobrý večer, pane Vašto. Přejeme si moc, abyste se stal naším prezidentem. Hezký večer vám i panu Kapolovi, všem rádiu a dobrým lidem přeje Jana Frčková z Klatov. Tak to si... děkuju a jak říkám, i vy tomu můžete pomoct, aby se to splnilo. Tak a já ještě dodám paní Janě Frčkové z Klatov, že děkuju za toto přání panu Baštovi, protože my mu taky podporujeme, ale ono je nutno, aby to říkala i lidem, kteří jsou mimo okruh posluchačů Svobodného rádia. Aby to říkala na potkání známým a kamarádkám, kamarádům, protože tady se skutečně jedná o poslední šanci, jak hodit vidle do sebedestrukčních plánů této vládní pětikolky. Je to tak? Ano. Další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. Mám dotaz na pana Baštu. Zda stojí o podporu strany Národní demokracie při volbě prezidenta České republiky. Děkuji za odpověď, Michal 62. Stojím o podporu každého, kdo je vlastenec. A jako víte, dalo se dohromady 70 různých politických stran, hnutí a spolků.
mimo SPD, které mě nominovalo za svého prezidenta a ti ostatní mě de facto adoptovali. Takže jako ano, každý je to na rozhodnutí každého vlastence, jestli bude k volbám a koho bude volit. Přesně tak. Další dotaz. Dobrý den, mám dotaz na pana Baštu. Pane Bašto, jaký je váš názor na progresivní zdanění? Děkuji za odpověď, Václav Pospíšil. Jsem proti zvyšování daní. Naopak si myslím, že jsme ve stádiu, kdy by stát měl spíše snižovat výdaje, zbytečné výdaje na třeba administrativu a na další věci, nikoliv na péči o lidi. Tak já tady mám další SMSku. Dobrý večer. Pane Bašto, pro mě jste jediný volitelný kandidát. Odpoledne jsem vás poslouchala též na kanále jiném. Podle komentářů je hodně lidí stejného názoru, což je dobře. Držím vám všechny palce, neboť jen vy nás můžete zachránit od katastrofy, do níž nás stáhne tato banda. Zakázal byste výcvik Ukrajinců u nás? Bůh vám pomáhej a nás chraň, ať se zbavíme nadvlády Západu, který se mi hnusí čím dál tím víc. Jsme přece Slované. Vše nejlepší do nového roku, pevné zdraví a výdrž přeje Blanka T. z Brna. A já bych k tomu výcviku těch Ukrajinců dodal za naše peníze z našich daní. Protože je, sice ano. Si na to stát půjčí, ale nakonec to stejně budeme platit my daňoví poplatníci. Tak, prosím, Jardo. A zejména v tomhle případě jako ten cíl toho výcviku je takový zvláštní, protože to spíš vypadalo, že ti Ukrajinci cvičí naše vojáky. Momentálně tam nejsou a jenom musím říci, že SPD bylo jediná politická strana, která v poslanecké sněmovně, nebo klub SPD byl jedin v poslanecké sněmovně, který hlasoval proti. Ano. Všichni ostatní to schválili. Ano, ano. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady Václav z Plzeňska. Zdravím vás ve studiu i pana Baštu, s kterým se známe osobně a i se navštěvujeme. Ach, nemám teda dotaz, protože většinou se ho ptám při z našich setkání, ale chci ho podpořit takhle přes rádio a podporuju ho i ve svém krámku, jak on jistě ví, kde rozšiřuju letáčky, plakát a přesvědčuju lidi, aby ho volili. Dobře činíte. Tak já pana Václava opravdu dobře znám, známe se léta. Musím říct, že on už tak před rokem nebo dvěma říkal, že bych byl dobrý kandidát na prezidenta a moje žena ho málem zbyla, protože se jí to vůbec nelíbilo. Takže ano, je to tak. No, to bylo 14.8. na to se pamatuju dobře a úplně do detailu do dneška vidím to její gest. No pánové, když už jste to vzpomněli, tak toto, ne, že by Dara chtěla někoho zbít, ale když tady byli Baštovi, tedy Jarda i Dara u nás, asi je to už 3-4 roky, ne, 3 roky, když jsme začali poprvé v těch našich skupinách přátel uvažovat o tom, kdo do prezidentských voleb by se měl pustit za vlasteneckou scénu, tak Soňa Zikmundová tady prohlásila, no já tady vidím jediného dobrýho člověka, to je tady Jarda. Načež Dara vylítla a říkala, jako kdyby toho už neměl dost, jen sedí doma a užívá si důchodu. Takže znám toto a to nás ještě Dara nechtěla mlátit, to ne. Ne, ona měla jenom takový děs. Já vím, já ji znám. Ona je hodná. Do dneška ho mám tak nějak v paměti a vždycky na to
právě s panem Baštou vzpomínáme. To jsme seděli na jednom nejmenovaném hradě, teda zřícenině, kde jsme oba členy pro záchranu toho hradu. A tam nám velice poutavě a hezky vyprávěl o jeho zážitcích, jak z Ruska, tak z Ukrajiny a tak dále. A tak jsem tam říkal, že už jako paní Baštová už dělala velvyslancovou v Rusku, dělala velvyslancovou na Ukrajině, takže ještě by mohla dělat první dám. Ano, ano, ano. Tím to vypuklo právě. Tak. Takže jo, moc vás zdravím a mějte se, ano, naschle. Mějte se hezky, naschle. Děkuju, naschle. Ale faktem, Jardo, je, ty si na to pamatuješ určitě, že to Soňa říkala už před asi 3 lety. Ano, ano, pamatuju. Tak nakonec, já to říkám furt, že to je nějaká vědma, protože ona má takovéto nápady a nějaký vnuknutí, nebo já nevím, kýho čerta, ale nakonec se to, nebo spíše, já nevím jinak, ne čerta, ale nakonec na to došlo. A já jsem rád, že na to došlo, protože my jsme to říkali už Lence Procházkové asi před 2 lety taky, že jedině ty by si byl dobrým kandidátem. My jsme jiného neviděli. Tak tady mám další. Dobrý večer, chtěl bych se pana Bašty zeptat, kde je ten jeho novoroční projev uložen. Na YouTube jsem ho nenašel. Martin z Pardubic. No, jako měl by tam být určitě na mém YouTube, který mám na mé webové stránce. Jaroslav Basta, prezident. Tak tam byste ho měl najít. Tak já vemu další telefonát. Dobrý večer, stište si prosím rádio a můžete hovořit. Dobrý večer, tady Eva Fidlerová. Já jsem invalidní důchodce, který pracoval dlouho a teď má nízký důchod a je rád, že žije. Nevěřím tomu, že se v dobrý něco obrátí, ale panu Baštovi budu držet pěstě a voleb se zúčastním. Děkujem. Děkuju hodně štěstí. Děkuju taky, díky. Tak další podpořitel, tak je vidět, že získáváš podporu u lidí a to je velmi dobré, to je velmi dobré. Takže ten projev by měl být na tvým profilu Jaroslav Bašta prezidentem, ano? Ano, prezident. Prezident, to je, prezident. Takhle. Ano, ano, no. Ano. A jinak je třeba na té iniciativě Zachraňme náš stát například. A já myslím, že se to objevilo i někdo ze nazdílel na Facebook, ale nejsem si tím jistý. Máme tady další telefonát. Ano. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady je Antonín Kvrstvěvr. Já jsem jenom chtěl říct k tomu předcházejícímu. Ano, já jsem poslouchal pana Baštu na YouTube. Hezky tam mluvil, ale bez té hudy. Nedávejte tam tu hudu, to podbarvení, protože tady děti to dali. Bylo to takové trošku zastřené. Jo? A jinak pan Baštu opravdu už velice, velice propaguju. Říkám, že to je jediný náš, který by mohl být tady prezidentem. Děkuju, naschledanou. Naschledanou. Děkuju, naschledanou. Tak já se pánovi musím připojit, Jardo, protože jo. Já už jsem starší člověk, který má horší sluch a jakmile tam je ten hudební podkres, tak já tam už špatně rozumím a zřejmě starší lidi tomu špatně rozumějí. Takže já nevím, ona to je taková moda dávat ty hudební podkresy, ale já osobně mám, když už je tam mluvené slovo, aby bylo bez té hudby, jestli můžu radit. Já jako jsem chtěl, aby do rádia poslali jenom audio záznam, který by měl být, když tak bez té hudby. Ano, ano. No. Tak my jsme to poslouchali, teda postili tak, jak nám to došlo. I s tou hudbou to bylo. Tak teďka vemu zase SMS-ku. Dobrý večer, volím pana Baštu. A snažím se ho prosazovat všude, kde váhají. Kéž by se tento národ konečně zpamatoval. Přeji zdraví a štěstí, píše Miroslav Pelant. Takže je potřeba propagovat. Jardo, co ty na pana Miroslava by si řekl? No, jako jsem rád, že to dělá a děkuju mu za to. Je,
Tito lidé jsou totiž nedocenitelní, kteří toto rozšiřují mezi lidi a přemlouvají ty váhavé. Je to úžasně záslužná práce. Děkujeme, pane Miroslave. Vemu další telefonát. Dobrý večer. Já vás zdravím, pane Vladimíre, ještě jednou u telefonu Leoš Bucký. Já jsem chtěl pro to posluchače, který vám volal před chvilkou, chtěl jsem mu sdělit, že to video, kde je ten novoroční pana Jaroslava Bašty, tak je aj na, ve skupině Svobodného rádia na Facebooku, který jsem tam jako sdílel, a je to sdíleno v několika těch skupinách. Jo, takže no, aby si to mohl jako... Tak ano, na stránkách Svobodného rádia to je, ano. Dobře, pane Horší, díky. A co jsem to chtěl, to je paní, klidně to číslo a i ten e-mail, kdy dejte to. Dobře, díky. Naschle. A taky, no, dobrou. Tak, a já vemu další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Tady posluchač Petr, poslouchám vás skoro pravidelně, nemůžu se nikdy dovolat, ale můžu něco namítnout, nebo říct, nebo namít, nebo takovou prostě poznámku. No. Vy se snažíte, nebo i všichni my se snažíme, já se snažím taky chodit na ty demonstrace, ale to by, já jsem z Rychnovska, prosím vás, těm lidem to tady, dokud je Škoda Auto Kvasiny, těm lidem to je úplně jedno, absolutně se nezajímají o nějakou politiku, je jim to jedno, oni mají svoje peníze a je nezajímají, jestli tam bude ten nebo ten. A důchodci naopak dělají to, že bojí se, že se Babiš postaral aspoň o důchodce a že tady ta vláda pro ně nic nedělá. Tak to je jen taky už nejsem nejmladší, jako jsem mladý, oproti vám samozřejmě, to je jasně, já měl 56 roku teda, ale oproti vám mladý a už jsem taky něco zažil, taky jsem chodil v listopadu na ten podvody, na ten, v tom 89. jsem chodil na ty podvody a mrzí mi to do dneška, ale přál bych vám, aby to dopadlo, ale testy mainstreamy, nevím, ty nás úplně ubijou. Víte, oni jste mluvil o těch kvasinách. Já jsem dneska četl, že Škoda Auto čelí největší krizi za celou svou existenci a bude drasticky omezovat výrobu. Tak je docela možné, že všichni ti, kteří jsou teď spokojeni v těch kvasinách, takže přijdou o práci. Ale absolutně tomu nikdo nevěří. Oni si myslí, že to naopak, že to pojede, že se to vyzdvihne naopak, že se bude navyšovat výroba, že nebudeme stačit, že nebudeme... že se budou se přibírat. Víte, jak jsou úplně poslední, sfanatizovaný. A prostě je to, já jsem to už musel říct, moje žena mě to zakázala, že to nemám říkat, ale to už opravdu nejde tohoto, protože je to katastrofální stav tohle. Ano, to je tragédie, ano, je to tak, protože ti lidé si neuvědomují. Jardo, prosím, vyjádři se k tomu. Ne, tak tam je to jako rozhodnutí těch lidí, ale jako kdyby volby byly o půl roku později, tak mám takový pocit, že oni budou první, kdo bude protestovat a podporovat, protože je opravdu nečeká v tomhle roce nic dobrého, protože se předpokládá, že část výroby Škody se bude stěhovat možná do Německa. A nebo do Španělska dokonce. A můžu ještě něco? Ano. Můžu ještě něco? Je spoustu lidí, co tam je v té fabrice, nebo i v Boleslavi, to už je jedno kde. Spoustu lidí je mladých do 40 roků bezdětných, nemají žádný závazky, bydlej u rodičů a absolutně je to vůbec je to netrápí ani nic, mají jenom, třeba bydlej jenom v paneláku, a, nebo mají barák a zajímají jenom bazény, grilovačky a popíjení někde a prostě já jsem z toho úplně nešťastný, věříte? Nevím, co s tím mám dělat, já jsem z toho prostě nešťastný, že to nezajímají. Je tam skoro 10 000 zaměstnanců a můžu se o tom bavit jenom se dvoma. Já se vám nedivím, že jste nešťastný, já jsem z toho nešťastný taky z takového chování a jednání. Dobře, děkuji vám moc krát, mějte se na shle. Mějte se hezky, na shle. Tak a já vám, Jaroušku, poslední, protože máme už naplněný čas, já se omlouvám všem, kteří jste posílali SMSky panu Baštovi, protože to bychom tady byli ještě asi hodinu, abychom všechny zvládli. Tak
Jo, to je tenhle ten od Leoše Budského, takže já vemu další. Tady zase se někdo píše, že hudba v pozadí projevu pana prezidenta Bašty je super. No tak vidíte, co člověk, co posluchač, to názor. Jo? Ano, ano. Takže tady hezky. Můj prezident má video na Nové republice. Poslal posluchač Zdeněk. Takže už seš jeho prezident i mým prezidentem. Otázka to nebyla. Moc zdravím. Na YouTube jsem našel novoroční projev. Fandím moc, držím palce a posílám to dál, ať se daří. Zdeněk Plíšek z Prahy. Tak Jardo, vidíš, že se rozepsali lidi nakonec a podporují tě. Takže ano, ano. My už se asi do těch voleb nebudeš mít čas tady k nám přijít, protože už to je za 14 dní, za 12. Tak po tom prvním kole já se ozvu, abychom zhodnotili to první kolo, a já jsem přesvědčený a doufám a věřím, že v tvém podání to první kolo nebude posledním. Tak budem se držet vzájemně do té doby půlce. Budeme. Tak jo. Takže díky moc, že jsi si na nás i v té pro tebe hektické době udělal čas. Držíme všechny palce, i naši posluchači, no a já se potom zase někdy ještě ozvu. No jo, a zdravíme Daru. Moc, oba. Jo, vyřídím. Tak jo. Všechno ještě nakonec, všechno nejlepší do tohohle roku, který začal, a doufejme, že za těch 14 dní bude pokračovat optimisticky a dobře. A my samozřejmě, tedy já a Soňa a Martin, ti přejeme i Daře do tohoto roku hlavně hodně zdraví, štěstí a silných nervů oběma dvěma. Takže to je se přání od nás a děkuji, že jsi si na nás udělal čas moc. Jo, já děkuji, že jsi mě pozval do pořadu. Takže držíme palce a teď už dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s, doufám, s budoucím prezidentem České republiky. No a my můžeme si jenom doufat, že příště si uděláme pořad s panem Jaroslavem Baštou po prvním kole. No a já se budu moc těšit, až tady vystoupí potom Jarda Bašta jako prezident České republiky. Byla by to pro Svobodné rádio ohromná bomba. A máme tady slib. Takže, vážení přátelé, to je od nás ze studia Beta dneska všechno. A já se s vámi loučím a pustím ještě jednu tu, na závěr tu písničku Karla Černocha, Píseň o mé zemi, která sice vyhrála tehdy bratislavskou liru, ale potom byla v trezoru, a já jenom doufám, že se zase nedostane do trezoru i za této vlády. Takže ode mne přání vám všem ještě jednou do nového roku hodně zdraví, štěstí a spokojenosti a uslyšíme se opět zítra. Dobrou noc.